Čau, ty lidi. Takže čau lidi, kde seš? Jo, tady seš, takže čau lidi. Jo, takže Dneska budeme dělat tam jedna Grivax. Takže si vemte si něco sladkého, víte si to. Pojď Arene. Kolik dáme kol? Dvě kola, jo? Dáme 2 kola. No, tak. a budeme dávat only random. Já jsem dal only random už. Ty bereš perfumu, jo? Něco nebojíš. A by the way lidi, hrajou to na klávesnici. Ty. Konečně. 1-0 vedu. Dávám S-ku. Jak mám dělat random? Jo, takhle. Já jsem nedal random, sorry. Jako fakt. Jako fakt. Ty. Ale tady to jsem... mám pumpu, tak to nevím. Slyšte lidi. Ale lidi, teďka já tryhardím, takže proto jsem ticho igram. Ale já nevím, kde seš prostě. OK, lidi, Dáme random. Dáme random, jo? OK. Tak tady to bude to docela těžký už. Kde seš? Kámo, já mám shotgun. Já mám snipu. Já neumím se snipou. Jo? Jak to? To. Ne. Takže lidi, teďka dějí 3-0, já vedu, no way. Zase dám dom. OK, to Já jsem zapomněl. Tak, tady, bum. Bum. Takže to takhle. Ty. 40. Dude. Zase random. Podvádíš? Random, jo? Já jsem zapomněl. Ne, to je můj opon. To by bylo dobrý. Jadu. Pojď, prosím. Ne. Yes, 5-0, hrajeme na 2 kola, jo? Hrajeme na 2 kola, ne? Čím to máš tam 1-1? Ty myslíš Coca-Cola? Potřebuji to vyhrát. Dejte odběr, lidi. Hey, bye.
Já tě vůbec nevidím. Ty mě vidíš? Shit. Takový tak skoro. Dělej, ale jdeme. Máme. Ne! Ale že jsem ti dal? Ty cheatuješ bez tak. Vydali rozbít telefon. Tady ty furt natáčíš? Co? Ty furt natáčíš? Jo. Dobrý. Sláče z kantýna. Ale lidi, proč si myslíte, že ne Sivák, nebo ten Tyson Pop? Lidi, kdo vyhreš? Sivák nebo Josef Tysončka? Já vyhraju. Podle mě vyhraje Sivák. No asi tak, no. Sivák. A nebo oni jdou box, viď? Oni jdou box malých rukavic. Ale to má ten Tyson. Protože Tyson dělá box. Podle mě je dobrý. Ale Sivák dělá MMA. Ne, Sivák nedělá MMA. Dělá kopačky a takhle. Sivák dělá K1. No. Ty. A tam asi. Ty, co to je za crosshair? Co to máš za crosshair? To je hrozný crosshair. Ty si nelíbí. Co? Ty si mi nelíbí crosshair. Já jsem tě porazil. Ale to nebyl to dost. Víš, že já to vyhraju tady té mapě. Počkej. Já bych tebou by se radši nevysvětloval. Ne. Yes! Jak jsi spadl? To. Normálně. Dávám random. Já nedávám random. Mám nervy. Ty. Ty? Where? Here. Yes. Ne. Jdu si pro výhru. Nejde si pro výhru a to vyhraju a bude to 5-4, kámo. Yes. A pojď poslední hit. Ne. Na tebe. Poslední hit a mám to. Ne. Jo! 5-2! A já vyhru každý mapu. Každý. Ty jsi prohrál. Vyhrál. Ne. No. Já mám 48 klíčů, kámo. A já mám 82. Koukej. Přijmi to. A jo. Já. 82. Přijmeš to?
Mně nic nepřišlo. Až teď. Teď. Nepočíst. Sýr. Cheese je sýr. Co to je za mapu, to jsem ještě nikdy nehrál. Tam jsou noví. Co? Na mě se připojil Adam, kámo. Adamka Jumie. Adam Tran. Easy, 5-0. Ale fakt, víš, koho myslím? Vím. Adama. Jana. Kámo, dáme s ním 1v1. Dáme 1v1v1. Jako v realitě. Ne, v Rivals teď. V wrestlingu, OK. V Rivals. Myslím, že v wrestlingu. Ty vole, to se. Mě spektatuje Adam. On tě spektatuje? To už spektatoval.